Zdraví tě Kefult. Vítám tě u mého prvního let's play ze hry Minecraft. Rozhodl jsem se, že ho budu točit. Viděl jsem to hodně dávno, takže vytvoříme si nový svět. Pojmenujeme ho jak třeba, nevím, tak. Komandy nechám vyplý, tohle to nechám takhle. Zapnu si bonusovou čestku. Tak, jaký tady dáme seed? To nechám pak. Asi nebudu dávat žádný seed. Nevím, třeba by se mi líbil. OK, uvidíme. Tak, a zapneme to. Tak, tohle to bude můj svět. Jestli chcete, tak vlastně tady jsem vám zadal seed. Takže tak, no. Kdybyste ho chtěli taky hrát, uvidíme, kde se spawnem. OK, břízový les. Tamhle deep. Tamhle dark oak forest. Když se vezmeme tu čestku. OK. Kmenej krumpáč. Jablíčka, 12 tyček. Logicky, tak. Tam je zasněžený to. Ale tam je Pearl Garden. To je hodně rare. Jako sice vám ukázal, tak jestli chcete, tak si tam můžete zajít, že jo? Jako jo, fakt je tady Pearl Garden, no tak to jdu na druhou stranu, ty brďo, tady jsou zasněžený hory. Zajímavý sít. Doslova je to taková mistička, že baul. Bol. Vezmeme si tady základní jídlo alespoň. Podíváme se, co kde máme. Rozhodně do té Pearl Gardenu noci nepůjdu. Tady jsme v Meadows biomu. Zapneme si sprinta a jo. Zorganizovaný inventář. Základ Minecraftáka. Takzvaně. A jako u těch videí moc mluvit nebudu. Budu vám to nechávat na pure gameplay. Abyste si vlastně mohli užít to, jak najednou budu hřvát. Mezi tím, co budu umírat a mezi tím i hezký krajinky tohohle nádherného Minecraftového světa. Nebojte, to, že se mi to tady laguje, neznamená, že mám nějaký hacky. Prostě pomalejší počítač, pomalejší renderování. Jau. No prostě tak, no. Chtěl bych se zabít letu oceánu. Jsem takový oceáno milný typ v Minecraftu. Chceme nějakým tomu oceánu podívat. Jestli nějaký nenajdem a jestli ne. No tak nic, tak se ubydlíme třeba tady někde poblíž. Uvidíme. Hele, uhlí berem. Aspoň 5. Kolik jich je? Toho uhlí, ono se to nezdá, ale vždycky tady v Minecraftu. Okay, to jsme ho dotěžili, tak těžíme si ji rovnou. 16 minus 3, 13. Jo, kamene. Těžím zombíka, takže jdem. Chci dostat hnedka instant kávočko od první mobky, kterou potkám. Já se teď ke kejvkám moc na začátek nepřibližuju. Až mám třeba štít, jo. Jo, tady můžeme slyšet zombíka. A já chci najít sníčku. Že to tady v lese bude ničí problém. Se v lesích vesnice moc nespawnujou. Vůbec. Plains, desert, taiga, snowy plains. To jsou asi všechno, ne? Ještě spruce les. A to je asi všechno. Se spawnou komu tady. Ten les, to je obrovský.
Mňau. Se musím fakt už najít. Když tam nejsou profily. Popáme se. No. Takže já teď budu takhle převážně prozkoumávat. Chci najít alespoň ovce. Tamhle jsem viděl. Je bílý nožík. To je to, co hledáme. Kráva. Taky. Parády. Půjdem tu doma. No, počkej. Se nespomínám. Půjdem tu doma. A se tady ztrácím. Víte, jak je to písnička. Já už zpívat nebudu. Nedostaneme copyright hnedka. Taková ta ztracená. Bloudím dál. A nebudu zpívat. Nechci copyright strike. Tu doma chci jít. Je ošlík. Já nejsem Šrek. Tak. Musím vždycky zkouknout, kolik má video minut. 6 minut. Tak jste mohli vidět moji plochu. A kdo mi napíše, co na ní mám. A jaká tam na ní, na tom zvířeti nebo na té věci, nebo co tam na té ploše mám, jaká tam převažuje barva. Tak ten ode mě vyhraje srdíčko v komentářích. Díl? Já myslel, že už je to Woodland Mansion, a pak mi došlo, že Woodland Mansion ze Stoneu nebejt nemůže, to je ta Pale Garden. Takže já jsem vlastně zpátky ke spawnu. Že jo? Ne? 800? To není kudla spawnu. Takže je to malý pás vždycky. Pale Garden, tady to je obrovská. Jak svině. Tady je síť. Jako jo. Zajímavý. Okay, tady je říčka. Tam chci... Tak to tady dostanu IKčko. Jestli z toho blbě sletím. A tam posledního, co máme. No, to se mi... Kavabenga! Říkáte si, prostě ty stejky neopečeš, já jsem línáků. Tady bych se asi zabydlel, když mi to líbí. Byl Garden mě tam trošku stresuje. Nechci, aby mi tady v noci chodili kinzi. Ale cherry blossom, tak tam se usadíme. Tam se mi to líbí. To je pěkně vysoko. Tak to mám rád. A cherry dřevo, kamo, to je taky nádherka. Jo, tady bych se usadil. Tamhle na tom kopičku, nebo tady na tom. Když se mi to líbí. Hele, vesnice. Kámo. Sejdeme si do výšky. Je tam koželužnat, tak vidíme dálky. Je tady i pěkná kejvka, kámo. Fakt pěkný sít. Souřadky toho vám asi nedám. Nebo
Když poprosíte v komentářích, pak tak je zapnu. Jo? Když poprosíte, jenom když poprosíte. Hezky. Jo? Jo, jo? Domluví, no? Tady si asi zabydlím. Kousek Pale Garden, kousek všechno. Ty koželužní budou sedla. Tak já jsou asi ten... Hodím tady rovnou spam point. Kdyby něco náhodou. Známe svoje lidi. Tady Iron Golem, toho prakticky můžeme krouhnout. Tak. Jaký rutitelný domeček? No. Tenhle ten. Taky nic. Jenom takový možná. A tenhle ten. Teď. To je huge toto. Kámo, farmu. Tak. Špínkáme se? Nebo ne? Ještě nechcem špínkat, nebude. Aspoň něco. Šikoželužná. Tenský. Ne. Máme. Tak si vyšpínkáme tady kámu. Tak, tady máte sít. No, tak se tady v nějakým paráčku zabydlíme. Okay, tady asi taky ne. Takže líbí se mi tento. Tady budu prostě bydlet. Proč ne? Tak. Krafťák si dám nahoru. Neptejte se proč, prostě. Dát krafťáky nahoru. Sekerka. Meč. Na motičku nemám. Mu to vadit nebude. Kradneme trošku chlapů. Tak. Video má 13 minut. Kdybych to bych to ukončil. A screenu tohleto hrát nebudu. Jo? Když to nechci hrát. Na moje fanoušky. Nebo na ty lidi, co se prostě na to video budou chtít podívat. Tak ať vidějí všechno, co se v tom videu stane. Ať nevidí nic zkreslenýho, že hrál jsem po screenu a nagiboval jsem si 50 000 diamantů prostě. Co? Nebudu z toho dělat chleba, máme biznis. Teď si budu udělat nákupní stanisko. Na náměstí Vyšty. Rychle červělené tady všechno. Podíváme, co tam na ráder. Je tamhle? Co? Kartograf? Nemohl být zajímavý. Jsi náš člověk? Nejsi náš člověk. Ty budeš náš člověk. Tak jo. Ty budeš můj člověk. No, kámo, ty tady díra. No? Tady díra tvoje. Kamo, můžeš do díry? Lez do díry. Lez do té díry, ti říkám, ty tomče. No, to bude s ním dlouho. Chleba. Chceš chleba?
Chceš chléba? Chceš do chléba. Šup, tady chleba. Koule. Nehraj si na debila. Možná to chceš do chleba, Richarde. Ty budeš kámo, Richard. Richarde, kámo. Richarde, vybral si to sám. Dlouhým, každý si bude štěstí v trojce. Aby tady nějaká Richarda. Richarda, jaký je? Ta? Mně Richarde, kámo. Easy work, make the hard work. Mrkývku. Jo, můžeme si tady. Tam je zírka. Farmičku. Tak, sledíme si tady karotku. Těpu to. Tak. Zoran. Smiley. Ne. Vrtí se ti to dobře? Jsi tady i stromy poblíž. Tady je šup. Nemůžem rozměřit prakticky. Myslím, že na písku na tom to roste. Tak. Asi bych to tady zajdu do baráčku, vezmu si to kuře, jím si ho. A já se s váma tímhletím kuřetem loučím. Čus.